Tak my vás zdravíme. Ahoj. A máme pro vás připravený video z našeho tripu po Ugandě, který je celý pod myšlenkou Jumping United. Jumping Fitness slaví letos 20 let a my jsme přemýšleli, co na tady to výročí udělat. Chtělo by to samozřejmě něco velkého a my jsme vymysleli, že bychom objeli celý svět, každý kontinent a ukázali vám, jak vlastně jumping za těchto 20 let vyrostl, jak místní s jumpingem žijí, co dělají třeba jinak, jak tam vypadají místní komunity jumpingové a zároveň na těch kontinentech, kde jumping není, tam jsme se rozhodli ho přivést. A proto vlastně začínáme v Africe a hlavně v Ugandě. Trampolíny odjížděly z České republiky 2 týdny před tím, než my dorazíme do Ugandy. Když jsme dorazili do Ugandy, trampolíny nás měly čekat, už vyclený, připravený a naložený na našem autě s naším guidem, který nás celou Ugandou prováděl. Celý plán byl takový, že každé dopoledne jsme měli poznávat Ugandu skrze naplánované aktivity a dobrodružství. A po cestě na další ubytování jsme se měli vždycky zastavit v nějaké místní vesničce, škole, představit jim jumping, ukázat jim trampolíny, zažít nějakou srandu a nechat jim tam nějakou trampolínu. Nicméně došlo trošičku k zádrhelu a ten se rozvíte teď v průběhu celého videa. You're welcome. Hello, how are you? How was it? Po příletu do Entebbe na nás na letišti čekala naše průvodkyně. Celý první den jsme strávili na našem ubytování, kde jsme plánovali celý itinerář cesty, prohlídli jsme si mapu Ugandy a dali jsme si pivo. Máš dobré? Máme ananas, já mám 2 melody, já mám 2 banány. 2 melony. Mám krásný banány. A máme prostě první snídaní skvělou. Po snídaní jsme vyrazili směrem do Kibale, který od nás bylo asi 6,5 hodiny jízdy autem. Po cestě jsme narazili na rodiny opiček, které seděly při cestě a čekali na to, co jim kdo hodí. A bylo to pro nás zajímavé, protože to byl vlastně náš první kontakt s opicema. Jo, v podstatě ano. V Ugandě, samozřejmě. Zastavili jsme se u místních, kteří prodávali na ulici jídlo a ochutnali jsme kuře na špejly a pečený banány a bylo to pro nás taky poměrně zajímavá zkušenost, protože se okolo auta se běhla hromada prodejců a cpali nám jídlo přímo do okna. První naše zastávka byly vodopády a jeskyně, ke kterým jsme procházeli džunglí a prováděl nás místní velmi příjemný průvodce, který byl do své práce zapálený a vyprávěl nám mnoho historek a bájí o tomto místě. No a po cestě zpátky samozřejmě zase opice. Jak můžete sami vidět, bylo jich tam opravdu mraky. K večeru jsme dorazili do našeho prvního ubytování, který se jmenovalo Kibale Bushcamp. Dnešní noc strávíme v kempu, tady je tam nádherném stanu, který je uprostřed džungle. Jsou tady slyšet samý zvířata kolem, jinak je tu totální ticho a kromě nás je tady jenom pouze jeden pár. Takže koronavirus se na turistice pro Uganděny podepisuje nesmírným způsobem. Je to až smutný, jak nikde nikdo není. A každý stan měl ještě přístavbu, ve které bylo sociální zařízení, to znamená sprcha, záchod, koupelna. Takže to byl takový jakoby modernější stan, dá se říct. Modernější, ale detail byl v tom, že podvečer se západem slunce vypínali elektriku. Takže... A to opravdu skoro všude, protože co je zajímavé, je, že vlastně Uganda hodně jede na obnovitelných zdrojích, to znamená, že každé z těchto ubytování mělo své solární panely a opravdu tam čerpali co nejvíce ze slunce, takže tam byly i upozornění, že pokud si chcete dobíjet telefony, foťáky a tak dále, tak to máte udělat předtím, než jdete spát, protože když jdete spát, vypínají elektřinu. A zároveň bylo upozornění, ať se můžu vykašlat na nějaký fén, že jo, že ho vůbec potřebovat nebudu. A to z toho důvodu, že vyhazovala pojistky, protože prostě na takový fén to tam solár neutáhne. Tak ono, i když jsme stávali vždycky v 6 ráno, tak byla tma po celém stanu, takže elektřina ještě nejela. Naše rána vypadaly tak, že jsme se okamžitě museli zbalit, sotva jsme se stihli nasnídat a hned jsme vyráželi na další cestu. Toto ráno jsme vyráželi ještě před východem slunce, což pro mě je trošku šokový vstávat takhle ráno.
No je to pro mě šok. Pro mě ne. Další šok pro mě byl to, že tam opravdu byla tma, že nesla elektrika, nicméně za své pomoci jsme se zbalili a vyrazili ještě před východem slunce trekovat šimpanzi. Je 7:05 ráno, stávali jsme někteří stávali ve 4:40 a jdeme na procházku, jdeme na trip za šimpanzema. Za opicema, za babůnama, červený hlavy a tak. Máme našeho místního průvodce. Dostali jsme toho nejmenšího, co tady je. Prý umí rychle utíkat. Tak jo, kdybyste nás viděli naposled, tak tohle je vchod do džungle. Tak tam, Souřadnice. Tam někde jsme. 7:05. To AKčko mě docela uklidňuje. Tady, čeho jsem se já nejvíc obával, bylo, než jsme jeli do Ugandy, tak samozřejmě vidíte takové ty různé fotky, jako těch strážců s tím kulometem a tak dál. A samozřejmě nevíte, proč to tak je. Nevěděl jsem, jestli není třeba Uganda ve válce s Rwandou, nebo s nějakýma okolníma státama, jestli nás někdo unese, nebo proč tam vlastně tady ty kulomety máte. Takže tam jdete s hodně velkým respektem. A ten náš průvodce, co si budeme nalhávat, nevypadal úplně jako, že by nás před něčím mohlo ochránit. Dostáváme se hloubš a hloubš do džungle. Ty mi tady nemůžu projít. Začíná to být zajímavější a zajímavější. Prostě pořád hledáš. Pořád hledáš prostě. Nejvtipnější tady na tom celém asi bylo to, když jsme se asi po půl hodině zastavili a náš průvodce najednou odešel. Prostě řekl nám, ať tady počkáme a prostě odešel. Podívejte se na to sami. Náš průvodce právě odešel někam do džungle hledat čimpy. Šimpanzi a my máme počkat tady. No, tak tady čekáme 1,5 hodiny. No. Pořád ale důležité je nestrácet víru, že jo. Je takový ten moment, kdy si říkáte, jestli přijde někdo jiný nebo ne. Ale tak čekáme. Jak se ti čeká? Kolik máme hodin? Máme 7:30, jsme na cestě přes půl hodiny. A po půl hodině nás opustilo, takže to jsou ty Márovo sny. Tak jo. Tak my jdem čekat. Trekování šimpanzů vypadá tak, že jdete hodiny džunglí a jenom doufáte, že vás průvodce zahlídne nějakého šimpanze a nebo ho někde v dálce zaslechne. Poměrně často jsme se zastavovali, byli jsme ticho a on jenom naslouchal hlasům džungle a najednou prostě vydal pokyn, udal směr a tím směrem jsme se museli vydat cesta, necesta, přes stromy, pod stromy, okolo stromů. A jenom jsme doufali, že toho šimpanze, který on jenom pouze slyší, že my uvidíme. Takže připravený foťáky, neustále jsme všechno fotili, točili, až opravdu se nám poštěstilo a jednoho šimpanze jsme viděli přibližně 30 metrů od nás. A vydali jsme se za ním opravdu tak, aby jsme ho sotva stíhali. Šimpanze jednou za čas zastaví, ohlídne, v tu chvilku musíte i vy zastavit, abyste si mezi ním nechali ten distanc, aby měl prostor se rozhodnout, co dál. A šimpanze opět vydal na cestu a my pomalu za ním a rychle jsme metli, prostě jsme udržovali jeho tempo a jenom jsme doufali, že nás dovede v nějaký další komunitě a nám se splní sen, pro který jsme si přišli a uvidíme prostě šimpanze v jejich přirozeném prostředí. A potom jsme mohli vidět tohle. A velmi ti samozřejmě děkuji za tvou podporu, když jsem upadl. Protože co jiného mohla udělat, než se mi vysmát. Samozřejmě, že jsem spadl, protože jsem spadl první. A kdo spadne první, samozřejmě prohrál. Takže... Přející. Děkuju. Že jsi první? Po 7 hodinách běhání po džungli jsme byli totálně vyhladovělí a po cestě zpátky do kempu jsme se zastavili na naší klasiku, kterou my milujeme, na kuře na špejli. Máš dobrého. Co mám dobré, typni se, co to je? Jako co to vypadá? Cevíček.
To je dobrý, ale. Je to výborný. Každý mi ochutnám tvoje. Proč zase? Jestli máš stejný. Už tam máš mít masa, vy? Nice? Yeah, it's very good. A večer jsme dostali překvapení od naší průvodkyně a to byla večeře v ugandském stylu. Což znamená to, že jsme se odebrali ke zdejší slečně, která nám uvařila ugandskou večeři, takovou tu typickou ugandskou večeři, představila nám všechny tradice a jak to začalo a jak to probíhalo, se můžete podívat. Jedna zajímavost je, já sedím na zemi, ženy vůči úctě k mužům by měly podle místních sedět na zemi, kdežto muži, jako Marek, může sedět nahoře. Tady bych hlavně podotkl to, jaký je Janča velký specialista na jídlo. Co tady máš? No, tyhle. Tradiční africký, ugandský jídlo. Rejži poznáme. Tady je nějaký typický, jak se to jmenuje, co to je? Nějaký ovoce, fazole, tohle se tváří jako palačinka, ale není to palačinka a počkej, já to rovnou chutnám, počkej, můžu říct, to chutnám, počkej. Trošku se to tváří jako pizza těsto. Tady máme banán. Tuhle kouli jsem zapomněla. Yeah, that is potato. No, brambora, sweet potatoes. No, sweet potato is here. This one. To není, sweet potatoes, tak zpět. Tohle není banán, je to sladká brambora. This one. Very nice, this one. Takže mi nevěřte ani slovo. Takže jo, sweet potatoes, banana. Irish potatoes. Yeah. And this one is... That is the banana. Konečně banán. Tváří se to jako naše tlačenka, ale to ovoce. Je to dobrý, ale je to dobrý. Ale nejvíc je tohle, teda. Tohle je nejvíc. Co je to je? Irish Irish, yeah. Pro mě to třeba bylo velmi složité, protože já jsem hodně vybíravý člověk a ne všechno sním. A samozřejmě nechtěl jsem urazit, takže jsem se snažil všechno sníst. Ale můžu říct, že 3/4 jídla byla fakt jako dobrá. Fakt dobrá. I když to bylo úplně simple, obyčejné jídlo, připravené na ohni, protože elektriku nepoužívají, tak fakt byla dobrá. Jo, bylo to výborné, já se v tom teď dobře vyznám. Ráno jsme stávali opět před východem slunce a museli jsme opět všechno zabalit, protože jsme se přemysťovali do dalšího kempu. A ty rána jsou poměrně náročná, ale zároveň prostě nádherná, probouzíte se do spící džungle. Že je to tu strašně hezký. A jedeme dál, 3 hodiny naší limuzínou a absolutně nevíme, co nás ještě dneska čeká, jak se necháme překvapit. Po cestě jako vždy jsme narazili na opice. Tentokrát ale byli tak drzé, že si stoupli před auto, my jsme nemohli projet a jedna, ta nás doslova napadla. Napadla nám zrcátko. Napadla nám sexuálně zrcátko. Po 10minutové exibici jsme vyrazili k rovníku. Teď jsme zastavili u kluka, který nám ukázal, jak se vlastně točí vír vody v závislosti na severní a jižní polokouli versus rovník. Tady nalil vodu, hodil tam lístek, voda se točila jedním směrem. Teď jsme byli na jižním polokouli, kde jsou tučňáci, mis Dobrý naděje a takhle pod Jižní Afrikou. Tamhle dole. Severní polokoule. Voda se točila na druhou stranu. Ten lístek prostě sjel po vodě dolů úplně opačně než na jižní. Já jsem vždycky o tom slyšela, nikdy jsem to neviděla, takže super. A pak jsme pošli vlastně na rovník, tady v rozmezí tady těch pár metrů, nalil vodu, hodil lístek a už rovně dolů. Nic se netočilo, ani doprava, ani doleva. Prostě rovník. Zázrak. Zázrak. Pro mě je to zázrak, já to nechápu. Čistý. Po tady tomhle zázraku, kterému stále ani jeden nerozumíme, jsme se vydali do parku Queen Elizabeth.
ubytování máme opět ve stanu, tentokrát je poměrně hodně vyvýšený, jelikož se po našem kempu běžně prý pohybují hroši. Absolutně úžasný pro nás bylo, že výhled z naší terasy byl přímo na průplav Kizenga, který propojuje 2 jezera, a k tomu průplavu se chodili občerstvovat sloni a plavali tam hroši a my jsme z naší terasy mohli pozorovat. Ale možná nás čeká. Jsi sprchovala? Utíkej. Chodíme pozdě. Po vybalení nebylo času na zbyt. Dali jsme si rychlou sprchu a jeli jsme dál. OK. Karibická krásná. Jdeme na loď. Doufáme, že nedostaneme plavací kruh mezi hrou. No, spíš doufáme, že nám neujela, protože Jana má neustále zpoždění. 1 minuta. A nestíháme nikam dojít. A dostal se mezi tím kol. Jo, ok, jdem si umýt ruce. Loď nám naštěstí neujela a pust tam nějakou pěknou hudbu a vy se jenom kochejte tím, co uvidíte. Zážitek života. Jako vážně splněný sen. Po plavbě jsme měli možnost vidět ještě jedno zvíře, které si myslím, že jsme oba hodně chtěli vidět. Po návratu do kempu nás čekala večeře u ohně. Já musím říct, že to bylo velmi příjemné, protože jsme tam opět byli jenom sami s jedním párem, ale to, co jsme zažili u večeře, to se prostě jen tak nikde nevidí. Navštívil nás hroch. A až při postprodukci, když jsme si pouštěli to video znovu, jsme zjistili, že byl od krve. Nevíme, co se stalo, doufejme, že asi nejspíš ta samička rodila před chvílí, než tam vlezla. Chceme to vědět, chceme si to myslet. Další ráno a další stěhování, takže zbalit kufry a zase vyrazit na cestu. Poprvé jsme viděli slona přímo u cesty, takže to stálo opravdu za to zastavit a udělat fotky a videa. Dnes jsme se rozhodli, že když nemůžeme ještě místní obdarovat trampolinami, tak alespoň začneme rozdávat trička, pastelky, kšiltovky a bonbony, prostě vše, co jsme sebou nabrali. A začali jsme hned u první stopky u koupy banánů. Pro mě jako pro matku bylo opravdu silné tam vidět takhle malý dítě, které sedí na zemi ve špinavém oblečení a který očividně má asi po nějakém sourozenci nebo po nějakých známých, protože mu ani neseděla velikost. Takže byl první, který dostal naše Jumping United tričko. Thank you very much. 12, 14, 16, 17, 18 banánů za 11 korun. Podpořili jsme tady místní paní a dali jsme rovnou pro její miminko tričko a lízátko. Takže je to ten nejsladší, co tam byl. Ale teda jak ti chutná? A samozřejmě, když byla Janča takhle rozjetá, tak další zastávka byla o malou chvilku, kde jsme zahlédli místní, kteří tlačí kola plných ananasů, ale jakože totálně plných. A takhle tady chodí strašně moc lidí každý den. Nejspíš jedou ze své farmy nebo pole do většího města prodávat své plody. No, jedou. Prostě to tam dotlačí nějak. Co tím budeme dělat? Dřív jsem nosila kabelky, v Ugandě nosím ananasy. Co tím budeme dělat? Já nevím, ale dali jsme 5000 šilinků místním. Takže jsme jim dali za 2 ananasy 30 korun. To jde, ne? Tak jako hezký pocit, co? Ale do dětského trička se mi nedostala, že jo? Bereš do batohu ty, jo? No, jako do letadla, místo kabelky, to je moje příruční zavazadlo. A teď následuje další National Geographic video. Tady můžeme vidět African cranes. Je to pták, který má Afrika, Uganda jako národní znak. Má ho i na vlajce, i na penězích
a na něm je zajímavý, že jakmile najde svoji milou, když se oženěj, tak už spolu zůstanou do konce života. Jak easy. Jak easy, úplně easy. No a na řadě je první vesnička a první velké rozdávání. Tak myslím, že tady to nepotřebuje komentář. A samozřejmě jsem se dostal na řadu i já. Rozdal jsem pár kšiltovek a tohle je opravdu něco pro mě, jakožto milovníka kšiltovek. Velmi vtipné bylo, když naše průvodkyně ty malé fakt jako sekala do řady. A to bylo z toho důvodu, aby se tam neservali, protože pokud by to někdo takhle neřídil, tak nevím, jak bychom dopadli. Samozřejmě Janča s tím měla občas problémy a chtěla od průvodkyně, ať to jako pustí, ale jako to by nešlo. Ona ví, co dělá. Janča konečně uspokojila své rozdavačné pudy. Tak ono je těžký, když jedete autem a okolo vás běží bosy, malí děti a volají a prosej a tím dáte lízátko, doslova na vás volají sweetie please, tak je pro vás, pro matku přirozený zastavit. Ale zastavili, rozdali, děti byly šťastní a my jsme mohli dorazit do dalšího kempu, do Gorilla Valley. Dneska jsme se ubytovali v Gorilla Valley a úplně přesně Gorilla Valley, protože je to blízko pralesů, kde bydlí gorily horský. Je to jediné místo na světě, kde gorily prostě dneska se vyskytují. A máme 2 hodiny do večeře a do zpívání, tak jsme se vydali tady napříč ugandskou přírodou a sami 2 jsme se vydali prostě tady mezi místňáky, neseme nějaký lítátka a jenom doufám, že se vrátíme zpátky, protože zítra ráno nás čeká ten trek na gorily. Ráno nás čekala velmi milá zpráva. Naše trampolíny, o kterých jsme se bavili úplně na začátku videa, byly konečně uvolněny z celního řízení. Na celním skladu je vyzvedl druhý průvodce, který s druhou skupinou zamířil směrem k nám. To znamená, máme teď nějaké 2 dny, než nás doženou. Dostali jsme zprávu z celního úřadu ohledně trampolín a trampolíny jsou venku. Už je pustili, tak jenom doufáme, že všechno dobře dopadne a zítra za náma trampošky přijedou na naše ubytování, kam zase zítra se přesouváme a zítra budeme začít jumpovat a dávat trampolíny lidem. Jo, takže jsem z toho absolutně šťastná. Poté jsme se vydali na trekování goril. Průvodkyně nás odvezla na samotný okraj džungle, kde měli své stanoviště. Tam jsme se potkali s dalšími turisty a vysvětlili nám, jak to tady všechno funguje. We even also have men and women always come from the community. These are called porters. These men and women carry your bag and or else they either pull you or push you majestically.
Tímto nám bylo doporučeno si vzít k sobě portýra, to znamená nosiče. Byla tam řada místních občanů, kteří čekali na to, že půjdou s vámi, že vás budou doprovázet, že vám pomůžou do kopce. Co se týká covidu, tak zabezpečení tam bylo, si myslím, maximální, co mohlo být v tu danou chvíli. To znamená, všichni portýři měli masky, všichni portýři měli rukavice, kdyby na vás sahali. A první den jsme potkali český pár, který už se vracel zpátky a ten nám doporučil, abychom si minimálně jednoho portýra vzali, protože prý jsou kopce strmé a ta pomoc se vždycky hodí. Minimálně na to, aby vám vzal aspoň batoh. Takže Janči jsme jednoho portýra vzali, samozřejmě tím jsme podpořili ty místní, protože je to jediný jejich příjem a vydali jsme se na cestu do džungle. Ve skupině jsme byli 4 turisti, já a Mára, jedna hluchoněmá Němka, Starší paní a jeden starší Američan, který přecenil své tempo a bylo to s ním trošičku náročný. Nicméně byli jsme 4 plus průvodci plus naši portýři. Opět to funguje tak, že ochránci goril s nimi tráví poměrně velkou část dne, aby zjistili, zda správně jí, jestli nejsou nemocní, jestli nemají mezi sebou nějaké rozepře. Zároveň je taky trackují, to znamená, že směrem dolů dávají informace, kde tyhle gorily jsou, protože ta džungle je tak obrovská, že byste se tam lehce ztratili. Takže dá se říct, že jdeme rovnou za jasným cílem. A ten se po nějaké hodině cesty nahoru, velmi strmé cesty nahoru, objevil. Asi to trouflo všechny hrochy a slony. A tohle je můj největší zážitek života. Je to nepopsatelné. Všichni tvrdili, že je to zážitek života a je. Strávili jsme s nimi celou 1 hodinu a samozřejmě jsme byli po celou dobu v rouškách. Rozestupy od goril byly kolem 2-3 metrů a naši průvodci nám po celou hodinu říkali informace o životě goril a o zajímavostech. Třeba pro nás bylo zajímavý, že gorily mají s náma, s člověkem, stejnou DNA z 98%, což je z našeho pohledu najednou, když jsme na ně mohli koukat z takové blízkosti, úplně úžasný, protože to je, jak když fakt koukáte na člověka, ty projevy, ty rysy, to chování, mimika lehká rukou, prostě je to opravdu až zarážející a opravdu, ale opravdu velmi silný zážitek. No a cestou zpátky. Konečně 1-1. Janča spadla. Ne, Janča zajela úplně. No a odpoledne zase tvoje rozdavačské pudy. Jo, vyrazili jsme opět do místní vesničky vedle kempu a rozdávali jsme lízátka, trička, kšeltovky. Yeah, your heart is a sun and it shines as it opens. Where your heart is a sun and it shines as it opens. Yeah, your heart is a sun and it shines as it opens. Where your heart is a sun and it shines as it opens. Yeah, your bones are the earth and they sing. Moc jsme si to užili a pak už jenom večeře, odpočinek v kempu a editování fotek, že? Jo, to vlastně byl náš plán každý večer, abychom vám něco dávali taky na sociální sítě a ukazovali vám, jak cesta probíhá. Po snídani jsme vyrazili na cestu, celý natěšení, jelikož na nás dneska už čekají naše trampolíny, budeme se je předávat někde uprostřed cesty, kde se s průvodcem potkáme. Není nad to, když se probudíte, auto vám zastaví
A vy vidíte tohle, že jsou trampolíny na střeše, jsou tady, nevím absolutně v jakém jsme městě. Jsme stále v Ugandě někde na cestě a najednou jsme se potkali s řidičem, který nám jel naproti a máme své trampolíny, máme trampolíny. Abychom vám tohle vysvětlili, tak tím, že v Ugandě jsou cesty takové, jaké jsou, to znamená, jsou velmi hrbolaté, každých x set metrů jsou retardéry, to znamená, pořád děláte bum, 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 bum. A samozřejmě vás to ukinklá k tomu, že skoro non-stop spíte. Takže pokaždé to probíhalo tak, že první jsem usnul já. Na dlouho. Protože jsem byl unavený z toho editování večerního. Takže první jsem usnul já, samozřejmě Janča se dívala a tak dále. A potom vždycky usnula Janča. Tudíž proto vlastně nevěděla, kde vůbec jsme. No a byli jsme zase na cestě, tentokrát do národního parku Lake Mburo, kde konečně vidíme žirafy a zebry, takže postupně dostáváme komplexní balíček všech zvířat tady. Díky místnímu povolení ochranářů jsme si je mohli natočit i z dronu, samozřejmě s patřičným odstupem. K večeru jsme přijeli na naše poslední ubytování před odjezdem zpět do NTB k letišti. Máme tady další ráno a dnešní ubytování vypadalo takhle. Opět stan. Po snídani jsme se vydali přes celou Ugandu zpět směrem do NTB. Ještě jednou jsme mohli projet národním parkem, kde jsem zvednul nahoru dron a mohli jsme tak vidět celý park při východu slunce. Udělali jsme si krátkou zastávku na místním farmářském trhu, kde se naše průvodkyně chtěla nakoupit nějakou zeleninu domů. Tak jsem jí požádala, jestli bych mohla jít s ní, že by mě to zajímalo, jak to vypadá a jaký jsou vlastně ceny na takových farmářských trzích. Tak bylo to docela zajímavý, kupovala opravdu veliké množství, tak jsem se ptala, jak to tady s cenou je. A oproti České republice právě, že farmářské trhy zde jsou mnohem levnější než běžně dostupné potraviny ve velkých obchodech. Když to u nás v Čechách je to přesně naopak, že jo. My máme velký sortiment levnej a farmářské trhy, farmáři jsou u nás mnohem dražší, takže to pro nás bylo zajímavé zjištění. A je to hlavně z toho důvodu, že tady to funguje trošku jinak. Tady místní prodávají na farmářských trzích a ty velké korporace z měst to přes nějaké dovozce přijedou nakoupit a odvezou to do města, tam to dají do obchodu, to znamená přičítají k tomu dopravu, přičítají k tomu ten obchod. Ale u nás, jelikož v hypermarketech většinou neuvidíte samozřejmě ovoce a zeleninu z českých trhů, ale spíš ze zahraničích, tak proto se tam dostávají úplně na jiné ceny, jelikož to berou v jiných množstvích. A proto u nás teda ty farmářské trhy jsou tam, kde jsou. Po 6 hodinách cesty, kdy jsme dorazili zpátky do NTB, což bylo naše původní první ubytování v Ugandě, jsme museli vynosit, rozbalit a seskládat naše jumping trampolíny, ať jsme byli velmi unavení, ale jako jsme se na ty trampolíny neskutečně těšili, tak nás tady ta práce i tak bavila. Já si myslím, že nejvíce se asi těšila ty, protože řekni mi, kdy naposled si byla týden bez trampolín. Nebudu na toto odpovídat, to se nehodí. Takže se trampolíny složily a samozřejmě se museli vyzkoušet. A jak jinak, než s naší průvodkyní a všemi zaměstnanci kempu.
Před námi je poslední den, den D. Ráno hned po snídani vyrážíme do místní školy, kde už na nás čekají. Báli jsme se, jak budeme přijati a byli jsme opravdu velmi nervózní, jelikož toto je naše první a zároveň poslední šance. Ze začátku videa si vzpomínáte, že vlastně naše plány byly úplně jiný, že trampolíny s náma měly cestovat po Ugandě celý týden a my jsme se měli zastavovat každý den v místních vesničkách a v místních školách, kde jsme trampolíny chtěli nechávat. Nicméně celní sklad nám celý plány změnil a situace se celá zkomplikovala. Ten celní sklad tady vlastně funguje docela vtipně. První den nám oznámili, že jim chybí doklady. Ty jsme jim nějakým způsobem doručili. Potom následoval víkend, kdy samozřejmě celní sklad nepracuje. Potom bylo pondělí, celní sklad nám oznámil, že jim nefungují systémy. To znamená v Ugandě, dneska nic neděláme, zkusíme to zítra. V úterý to teprve celé zkompletovali a pustili z celního skladu. To znamená, ve středu si pro ně mohl teprve někdo přijet. A cestu už znáte. Takže jsme teď tady, ve škole, a totálně nevíme, jak to dopadne. Amanya Gangen Zayana, Nva mu Czech Republic, Gunok Bumlenge Gwange Okosa mu Uganda. Put up. Now, behave. Jumping. United. Unite as you jump. Jumping. United. Jumping. United. Jumping. United. Jumping. United. Jumping. United. Jumping. United. And cheese.